Velmi zajímavý videozáznam se podařil zachytit nejmenované slečně v Kolumbii, ve městě Tolima, na mobilní telefon. Údajně studentka odmítla prozradit svoji totožnost a komunikace probíhala pouze přes e-mail. Mladá dívka vypráví, že jednoho slunného a teplého dne se spolu se svým bratrancem rozhodli si udělat jednodenní výlet a vyrazit do místní proslulé přírody, plné života. Netrvalo dlouho a v bujném lese, kde nevede žádná stezka ani pěšina, mezi stromy spatřili něco podivného. Zářící bílou bytost, která se vznášela ve vzduchu a pohybovala se mezi kopci. Ay, mami, mire, se ve igual que una persona. Sí. Y a ver, se vino y dijo la señora Miriam sola al río. ¿Usted le dijo a mi abuelita? Claro, todo lo vimos. Yo pensé que era que me estaban asustando. Pero que yo vi que eso venía rápido así. Como... Ay, mire, mami, se ve como si estuviera caminando. Sí, ve igual como una persona que estuviera caminando en el aire. ¿Lo está viendo? Sí, acá lo estoy viendo. ¡Un fantasma! ¡Ay, no! ¿Qué va a pasar a casa? ¿Lo está viendo? Sí, acá. Dívka věří, že se jí podařilo natočit anděla. Dodává, že v té oblasti nejsou žádné cesty ani atrakce. Je si jistá, že balon, dron a nic takového to být nemohlo. Co myslíte? Skutečně jsme na záznamu viděli něco nadpřirozeného? Nebo to má nějaké logické odůvodnění? Na internetu se objevil tento záznam, který vyvolává mnoho otázek. Kamera u zvonku natočila kolem 4:30 ráno neznámou dívku dožadující se pomoci. Dívka vystrašně klepe na dveře a ohlíží se přes rameno, jako by někdo pronásledoval. Můžeme vidět, že se před někým skrývá a snaží se mu utéct. Po chvíli se objeví obrysové světla auta, přičemž se dívka schová za sloup. Ještě jednou se pokusí zaklepat na dveře a pak se znovu schová. Poté odchází neznámo kam a vypadá to, že směrem k ní se blíží auto.
Majitel domu se vyjádřil, že chtěli dveře otevřít, ale báli se, že je to léčka a že by byli okradeni. Místo toho zavolali policii. Bohužel nevědí, jak to dopadlo a jestli se jim dívku podařilo nalézt. Doufám, že se dívce podařilo vyhledat pomoc, protože to doopravdy vypadalo, že byla ve velmi špatné a nebezpečné situaci. Tato záhada vyvolala velkou pozornost na sociálních sítích. A pokud se dozvím nějaké vysvětlení nebo nové informace, určitě se k videu vrátím. Při nedávném archeologickém objevu v Polsku vědci narazili na pozůstatky dítěte ze 17. století unikátně pohřbeného s visacím zámkem připevněným k jeho noze. Tento neobvyklý prvek pohřbu ukazuje na tehdy rozšířenou víru, a to strach z mrtvých, vracejících se jako upíři. V období středověku v Evropě byly tyto názory velmi rozšířené. Byla používána různá opatření k zajištění, aby se zemřelý nemohl vrátit mezi živé. Jedním z takových opatření se zdá být používání visacích zámků, kterým zesnulé připoutali k hrobu. Kosterní pozůstatky dítěte byly nalezeny v Pěninách, vesnici nedaleko Ostrovce. Předpokládá se, že dítě bylo ve věku od 5 do 7 let v době smrti. Dítě bylo pohřbeno na anonymním hromadném hřbitově. V místě pouhen 2 metry vedle byly nalezeny i další kosterní pozůstatky, rovněž zvláštně pohřbené. Místo nálezu bylo pravděpodobně vyhrazeno pro vyloučené. Jednalo se o jedince považované za nevhodné k pohřbení na tradičních křesťanských hřbitovech. Tým na místě odkryl přibližně 100 hrobů. Mnohé z nich odhalily netradiční pohřební praktiky. Některé z těchto metod byly považovány za protivampírské, s trojúhelníkovými visacími zámky připevněnými k nohám zemřelého. Tým archeologů nalezl na místě ostatky středověké ženy s podobným visacím zámkem připevněným ke kotníku a srpem umístěným na jím krku. Domnívají se, že jde o opatření proti jejímu návratu z mrtvých. Takové pohřby byly obvykle vyhrazeny pro jednotlivce, kteří během svého života vykazovali zvláštní chování nebo trpěli fyzickými abnormalitami či nemocemi, které je odlišovaly od ostatních. Toto nedávné objevené dítě, označované také jako upíří dítě, bylo pohřbeno obličejem dolů. Věřilo se, že tato poloha zaručí, aby se zemřelý zakousl do země a zabránil se tak případnému zmrtvých stání. Trojúhelníkový visací zámek, jako je ten s dříve objevenou ženou, byl nalezen pod kostmi dítěte. Další analýzy ukazují, že hrob dítěte byl již dříve narušen a části ostatků byly z dosud neznámých důvodů odstraněny. Další video bylo pořízeno ve staré restauraci, která je v současné době renovována. Osoba, která tento záznam pořídila, nám bohužel neprozradila původ snímku. A to z důvodu, že nestojí o publicitu a že místo není úplně bezpečné. Nejde o stavbu jako takovou,
ale spíše o něco temného, co ho činí nebezpečným. Údajně si už předchozí majitelé stěžovali na divné věci, které hraničily s paranormálním světem. Současný majitel se rozhodl, že bude nejlepší budovu kompletně zdemolovat. Ještě předtím však natočil toto video, kde se mu podařilo zachytit něco záhadného. Oh, it's cold right here. Stay that away. Hello? I'm not going up there. Definitely not going back there. Oh wow, it is really cold right here. What was that? I don't think it's happy we're here. Oh my God. Oh, holy. Dude, there's... Můžeme si všimnout podivného stínu v pravém rohu místnosti, která se nápadně podobá člověku. Autor videa si také stěžuje na náhlý pokles teploty. Podle jeho reakce můžeme usoudit, že to není poprvé, co na něco takového narazil. Co tedy myslíte? Může v této budově skutečně něco tajemného žít? Zdá se, že nebudeme s jistotou nikdy vědět, kdo nebo co pobýval v této restauraci. Další video bylo nahráno bezpečnostní kamerou uvnitř bytě. O původu nebo popisu videa není mnoho známo, kromě toho, že pochází z tohoto panelového domu. Vidíme záběr na malou holčičku, která si hraje u schodů a u výklenku pod schody. Můžeme vidět, jak mladá dívka na něco upřeně zírá, ale na záběrech zpočátku nic nápadného vidět není. Až po několikanásobném shlédnutí a zoomu videa se podařilo odhalit, co dívku tak znepokojilo. Nyní je jasné, proč se holčička tak zdráhala jít dovnitř. Můžeme vidět ruku bez těla, která jakoby ji lákala k sobě. Zdá se, že ruka přichází odnikud a dokonce se ve finále sama rozplyne ve vzduchu. Kočka, která se k dívce později připojí, vypadá stejně nejistě a nervózně jako ona. Co myslíte, že se ve videu odehrálo? Možná by nám pomohlo zjistit nějaké informace z minulosti daného bytu. Když se tento videoklip bývalého amerického profesionálního hráče basketbalu a nyní sportovního analytika a komentátora Jalena Roseho poprvé objevil na internetu, spousta lidí na sociálních sítích vyjádřila své znepokojení. Na záběrech můžeme vidět, že Jalen zůstává roboticky zcela nehybný, zatímco osoba za ním provádí nějaké úpravy. Video vyvolalo silné spekulace a konspirace na téma umělé inteligence a klonování lidí.
Jalen se k této věci vyjádřil ve sportovní talk show. You went viral during the finals. Not because of your great analysis, not because of your great outfits, because of this video of you getting your microphone adjusted in which you did not move. Now, prove to me that you are not a robot. Jalen vysvětlil, že si vůbec nevšiml, že ho natáčí kamera a že se jen snažil zůstat co nejvíc v klidu. Zatímco si nechával od štábu nastavit mikrofon. Mnoho lidí na sociálních sítích je však přesvědčeno, že Jalen není člověk, ale robot. Jak racionálně si toto video vysvětlit? Může se jednat jen o figurínu, nebo byl Jalen pouze myšlenkami někde úplně jinde? Zajímavé je, že není první americký sportovec, který se takto podobně v živém vysílání zasekl. But it's been a heck of a ride, to be honest. I really can't complain. I was a little down when I found out I was injured and I had to have surgery again or with another knee. But at the end of the day, you know, I have amazing teammates. You know, guys like Draymond, everybody on this team, they come over there, they wrap their hands around me like, yo, we got it. That could only be the musical stylings of Victor Oladipo, yeah. Who is the reigning two-time champion of the All-Star Weekend player talent show. You are talented. I give you a little credit on that, a lot of credit. You're very talented. I mean, you're not a karaoke guy like me, but you can ask. Oh, you know they call me old brown eyes, right? As a matter of fact, you both have experience singing New York, New York. His was at the slam dunk contest. Yours was in Vegas. Yes. We had the show out there. Here's just a little sampling. Chris z YouTube kanálu Urbex Hill je známý tím, že natáčí videa, ve kterých sám v noci prozkoumává různé opuštěné místa po Americe. I toto další video není výjimkou. Chris v něm prozkoumává opuštěnou ulici ve městě Cleveland v Ohio. Vydá se do jedné budovy, která sloužila jako kostel. Poblíž místa se odehrály různé tragédie. Například zde bylo před 7 lety nalezeno tělo Jessica Coleman, která podlehla střelným zraněním. Místo opravdu vypadá jako z hororu a i zde se Chrisovi podaří něco zdokumentovat. Chris vchází do rozpadlého a schátralého kostela a už po chvíli můžeme slyšet divné zvuky. This is sketchy.
This cannot be safe. Find a body down here. It actually looks like it's just underneath the house. It's not really a basement. It's still creepy. Sorry. I didn't know nobody lived there. Mohl za podivnými zvuky stát muž, který v tomto děsivém místě pobývá? Nebo zde skutečně straší? Každopádně Chris má opravdu velkou odvahu, že se na takovéto místa vydává úplně sám. Sorry. It smelled like piss. I knew somebody was in there.